Od něco? Stejně tak jako já? No já strašně. Tak já nebudu dlouho kecat, ještě nás chvilku vydržte. Dočkáte se jich, pak ještě kluky, teď mě zlužeš, kluky někde tady byli. A pak se dočkáme ty a pak to rozjedeme úplně do nehorázných rozměrů. A teď, jestli nám šaman dovolí, aby jsme rozehnali nějaký ten mráček, takže šaman! Yeah.